Dobrý den, rád bych vás pozval jménem společnosti OSPAP a divize Sign and Display, kterou zde zastupuji, na výstavu Reklama Polygraph, kde jako již tradičně budeme vystavovat naše produkty pro výrobu reklamy a tisku. Přijďte se podívat na naši nabídku wrapových folií a Very Supreme Wrapping Film. Uvidíte tam i netradiční polepy na netradiční materiály. Dále vám představíme nové banery, které mají vynikající tiskové vlastnosti, dají se velmi dobře svářet a jsou za velmi přijatelnou cenu. V rámci produktové skupiny deskové materiály vám představíme i novou řadu hliníkových sendvičů Skybond. Dále vám představíme v rámci světelné reklamy novou folii Vacuity za velmi přijatelné ceny. A v neposlední řadě v rámci produktové skupiny Technologie se přijďte podívat na náš stánek na řezací plotr Suma S-Class 2 a Suma F1612. A v rámci digitálních tiskáren vám představíme druhou generaci tiskárny Mutoch 1624.